Salute, я вы, ассасин. Это мой дальше видео на Майнкрафт, пока режим. Я заметил, а днеска то мое дальше видео на Майнкрафт, пока режим. Let's play. А что на чем удивило? Дело? Что вы видите? Я нам сидел в распорядке. А я говорю, что я могу почему по-английски. А трошку вичить лачинка. И на іскин. А трошку вичить лачинка. Так. А це виспим. Поставили ми си певні. Жаду барачку. А я си то премістим. Hej, to si znovu. Jo, jsem tady plavil železo. Jo, postu. Postu si dám zatím sem. Tohle sem. Tohle sem. A tohle sem. Strkáme tam věci. Так, máme to, a v dnešním díle si uděláme podlahu. A pak, nevím, to ještě vymyslím do té doby, než si postavím tu podlahu. Ale můj nám je tady. Protože jsme na návštěvě a natáčím. Tak. Tak. Počkej. Počkej. Já jsem zapomněl, co jsem chtěl říct. Jo, zítra natočím video ze školy. Protože budu ve škole, tak dělám tour de school. Ale jak by zrychleně v timelapse. Uvidíte moji školu. Kde jsem? Kde? Kam se chodím učit? Uvidíte mě moji kamoši, ale mě uvidíte depise.cz youtuber a mého spolužáka. Depis je youtuber, ale můj spolužák zase. Počkat, tak dobrý. Pardon, že mluvím, ale nemůžu mluvit vůbec. Takže to bude jakoby nemluvící díl. A v dnešním díle si uděláme skla. Tady na tu stranu. Protože tady se bude rozšiřovat dál. A bude mít dvě patra. Tak,
tady to molo je takový, aby jsme se na něm vítali. A já si vemu lopatičku, pardon, že zase nemluvím, jako předtím, ale fakt nemůžu mluvit. Nevím, co se děje. Ale já jdu na ten písek. To rozšíření baráčku si uděláme v dalším díle. Tak. To je 1, 2, 3, 4, to je 8, 16, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dojáme sklo a ukončíme video, protože já fakt nemůžu mluvit. Pardon, že nemluvím, ale já jsem mu nalmenej, ale dotočím to, nebojte. Kolik mám? 4. Pět. Šest.
Tak já se s vámi budu rozloučit, nezapomeňte na like a odběr a salut.